Pane Hrom, díky za 200 korun českých. Děkuji moc za přání a děkuji za podporu Bráškovi se třeba. Doufám, že ti udělá den první. Alex? You feeling better? Yeah. God, that was embarrassing. Everyone gets overwhelmed sometimes. You good to head back? Sure. Flashback sekvence. V kolik bude zítra dostupná Bráškovice, prosím? Hele, je to na bráškovice.cz webu. Jsou tam fotky, tam info, je to zítra v 8 hodin večer přesně, budu live, už třeba v 7, ve 20.00 se to spustí, bude fronta, bude tohle všechno, kdo dřív přijde, bude tam 1800, je tam 1800 zbývajících kousků. Limit jsou dva na zákazníka, takže to... Minulý rok, jako kdo přišel v 8, tak na něj se v pohodě dostalo přes frontu a všechno tohle z toho, ale tenhle ten rok jich je míň. Jsou víc limitovaný, plus mají to unikátní nálev, takže si tam nějaký zájem i ze strany sběratelů, který mě neznají. Subové nemají přednost, ne, to tam není, protože Twitch API tohle se neumožňuje a strašně to... Nebo ne, že to neumožňuje, ale hrozně to zdržuje. Byl jsi na tom filmu Quiet Place? Nebyl na tom filmu, byl jsem na všech třech, actually. Shipping do UK jde? Ne. Česko a Slovensko, jedině, že prostě si to přepošleš přes někoho. Přijel jsem včas na prtichý místo, nebo jsem tu pozdě? Tak to fakt nevím. Když se vás zařadí do té fronty, přijdeš v 8 večer na stream a půjdeš na relique.cz, to je celý. Do mojí merch kategorie. Jsou tři filmy, jo. Část jedna, část dva, a pak je to... Teďko, co vyšlo ten rok, a nevím, jak se, zapomněl jsem, jak se jmenuje. To je Day One, myslím, nebo něco takovýho. Grilovačka! Ty vole, tohle je první den, stejně jako ten poslední film. To znamená, že teď se tady bude v klidu grilovat, po hodin dá, a v tu chvíli se něco stane. Limitace kusů na osobu, teď jsem to říkal. Jsou dvě na osobu. Jak se mám koupit Bráškovice, aniž bych tě podpořil? Musíš si koupit jakýkoliv jiný alkohol od Žufanka. It'll be a miracle if they make the playoffs. Hey, Alex, single or double? Hail single. Thanks, Robert. That's a double burger. And don't you forget it. Víc proteinů. How you doing, Dad? Good birthday so far? On má narosky, to se má. Fine, sweetheart. I'm fine. Are you all right? You look pale. Oh, yeah, I just, Alex, do you mind grabbing the beer? Not at all. Dobře, dojdu pro pivka. What do you say, birthday boy, you want one? Tady žlutý. Oh, thanks. Že tady, jo, to bude, tam musíš přinést ty piva, oni to ukazujou i jakoby v těle z těch sekvencích, flashbackovejch. Co? Já nemůžu to pivo pít? Tak to není fér. To už jsme, to, co jsme viděli. Kód je 451, vždycky je. To je trapas, ty vole, ty developeři, to je trapas. Co tam dělá ta brokovnice? Ty vole, redneck nákup, ne? Prostě 4 tašky voltů, pivka a pumpovací brokovnice. O co je dneska do čalera? Je to na konci titlu. Akorát se nám nevyšel celý název, ale podle mě z těch písmen, co se mi tam vešli, dopoznáš. Hail to the king, baby. Průměrný nákup ve Walmartu, god damn! Miluji druhý dodatek ústavy. Hey, Alex, can I, talk to you for a sec? Ano.
Promluv s Martinem. Oh. Martine, jenom prosím tě, ti chci říct, protože tohle je první den. Do not come. Martine, do not come. OK, bude nám to dělat obrovský problémy v budoucnu. Don't do it. Hey. Hi. I just wanted to say... I know. Like, really sorry. I didn't know that you'd... It's okay, really. I thought you'd laugh. You know, on the plus side, you get to brag to all your friends at school. I do? Yeah. You can tell them that you finally took a girl's breath away. Ha! Vyrazil sídek. Má astma. I hate to say it, but I kind of missed you this year. Yeah? Yeah. Martin, I can't find the bottle opener. Can you... On it. Nemůžu najít otvírák. Můžeš dojít pro brokovnici a prostě vršek těch piv ustřelíme. Co to je za emote? Co, Agarkam? Ty vole, ty idioti začali dělat moje AI edity přes AI videogenerátory, jako dělají u Forsena. Takže už je edit, kde já sedím ve stream místnosti a naběhne na mě ugandský vojsko. Pak je edit, kde mě zatknou a jsem tlustej. A pak je edit, kde mě zaplaví celou místnost prostě nějaký krém lomeno sperma. A nějaký další, co si nepamatuju. Ale nic z toho není AI, to teda kurva je. Všechno z toho je AI. Každý jedno. Nevrátíš minimum dono na původní částku? Ne. Nevrátím. Nevrátím, protože tohle je jenom chvilková flashback cutscena a jakmile se vrátíme, já moc dobře vím, co budete dělat. I know what kind of man you are, Walter White. Jsem to jenom já, nebo je ještě víc cute? O můj bože, v sousedce Alex. Konec. Co to tady mají, ty vole? Ty si žijou, industriál. Super, teď mám fakt chuť na slaninový chipsy. Úžasný. Hledej, otvírák. Jde tady vlevo. Holy shit. Ne. I can't believe you have this. Ne. It's my mom's. Do you have any idea how rare this is? You think I'd like it? If you like my music, you'll love theirs. They're like my biggest inspiration. Can I hear it? Will Laura mind if we play it? Nah. Your music. What? Come on. It's been a long time since I've heard you sing. You mean now or? Why not? I mean, I just wasn't planning on it and I haven't warmed up or. Oh, screw it. All is quiet, all is calm, though the storm isn't gone. Se kurva děje v tý hře. See the sun, catch my breath, oh I know what comes next. For just a moment, hail to the king, baby. I feel warm in the eye. Zdravím pane, jak to jde, sice mi nepřišel e-mail o té bráškovici, ale co už tak zítra to snad vít, jinak si užijím. Vyjde to, když dorazíš, to je jasný. Já hraju za astmatickou, těhotnou ženskou, která sbírá vinily a dělá sama hudbu. Pane bože. Já bych si přál někdy v životě dosáhnout tohohle levelu otravnosti. Alex. James, si dorazil si pozdě, bro. Dorazil si anyway, pozdě. If you liked that, you're gonna love their stuff. It's so cool that you have it on vinyl. I want to show you something. Dobré, ale nikdy nikdo nikoho nezbalil na to, že máš vinyl. Sorry, prostě, to už se prostě nestane v roce 2024. Come on, slowpoke, upstairs. Nikdy to vyloženě takhle to nefunguje, ba naopak, funguje to obráceně. Víte tady, will kurva. You slow down? Do you want to give me another asthma attack? Hey, I'm always down to take your breath away. Ty pičo, doktor medicíny, wildlife management. Iba, že by to byl 1975 vinyl, co mi reálně penis sroloval a zajel zpátky do břicha.
Já zbalil přítelkyni na domácí VHS kazetu spalovače mrtvol. No tak ty vole, to je prostě ten hrušinský rys, no. Hail to the king, I might even plan some incredibly stupid prank. Oh, God, I thought you were over that. Maybe I am, maybe I'm not. Hello? Hook ladder, si děláš prdel, ne? Ty jako nevyskočíš a nechytneš se. Ježišmarja, to je trapas. Ty píčo, to je trapas. A tenhle ten frajer mě má teď oplodnit, jo? Najemno. Najemno, chat. Kód, co je hajzdův klip chycen. Ten Honza je tak progresivní, on prostě podporuje ty ženský i v tom, že prostě holit se není ty vole potřeba, když nechceš. Ženský ty vole by měly být happy tak, jak jsou, a ne ty vole se zkrášlovat pro mužský pohled. To samý holení a podobně. Ten Honza je neuvěřitelně progresivní, to je prostě opravdu hlas generace Z. Já oproti tomu jsem rasistický, misogyní mileniál. Revenge of the Bloodsuckers, Blade 2, let's go! Hook ladder. Found it! Great, just hook it up right there. Je to tam. Stále jsem přesvědčen, že tohle není prank, ale hej, OK. Man, there's so much crap up here. Well, you know what they say. One man's crap is another man's final collection. Jeden, ne asi, bo jeden bordel jednoho je vinyl kolekce druhého. Kde jsou ty vinylové desky? Kámo, tohle je jak Beetlejuice, kde ten kluk naláká Jennu Ortegu k sobě domů na Halloween party, prostě, protože tam má vinylovou kolekci a gramec. A já říkám, OMG, konečně realistická situace, je ještě pro mě šance. A pak přijde plot twist toho filmu ohledně TST romance. Ty vole, dobrá kolekce, to nejsou vinily. Aha, jsou tady, ale taky to jsou solidní pušky. Ty pičo, to ne. Wow. How long have you had these? You like them? They're incredible. Which one's your favorite? Jesus. Huh? Oh, right. Just pretend they don't exist. That's what I do. They're all your mom's? Yep. I know she likes to hunt, but this is... What? A lot. I mean, she doesn't like hunting. She doesn't? She does it for work. I thought she worked in, like, wildlife management. Yeah, which sometimes means population control. Population control. Jo, jo. If, you know, a species gets out of hand, she says... No prostě snižování stavu, divočáci jsou přemnožený. Balance. Hail to the king, baby. You hear that? Už to letí. There's nothing anyone could have done. I'm a doctor. What's the point if I can't save my wife? The hell is that? Už to letí. Jsou Transformers, Autoboti, Rollout. To jsi to teďko zapl? Ne, to je akorát flashback. Jinak jsem v den 119. Den 119. hledání životního štěstí.
Ono to z dálky vypadalo, že se tam někdo vysekal na kole a já jsem až teď zjistil, že to je pas na medvěda. Chat, já nemusím testovat, jestli funguje mikrofon. Jakoby, vy jste tady nebyli na tu část, kdy jste mě trolili asi 50krát po sobě a přišlo vám to super funny. OK, kámo, Adventure Camp a provede tě Omar the Otter. Hail to the king, baby. Na prdel poznáš středověk. Ahoj, brý večer, chat. Ahoj, Michalko. Nestihl zmáčknout o F, abych se tomu vyhnul. Jauč. Ale jako tichý místo dvojka má skvělou sekvenci s tou medvědí pastí. Jich tam běžej, že jo? Jich tam běžej, chtějí se ubytovat u pana Killiana Murphyho se snajperkou. A v tu chvíli tam... Bro se chytil do Caitlyn 2TV, okej. Okay. Instantně zhnuseno. Teď si to zkazili ten moment, kompletně. Je, Tony Salieri, vítám vás. Hail to the king, baby. Sorry. Čau, ta si zítra nechytnu bráčky, si budu velice smutný. To zvládneš.
ty to můžeš hodit něco, ale samozřejmě to bude já bordel. Hail to the king, baby. Oh, thank God. Are you? I'm fine. Did anyone else make it out? All that matters is that you're safe. Laura followed me. I v odlučněné místnosti, máte dobře vymyšlený. Yeah. Locking you up. I never thought. Alex. She knows about. Your glove. Shred to shred. Oh, that's okay. Oh, no, here, put these on. No, thanks. Don't be silly. I'm not. That can't protect you. Stop it. Alex? I'm sorry. I just. I can't. To je crazy příběh, ale já musím jít. I know she's still here. What do we do? The group that was here left a while ago. They were in contact with someone through the radio. They wrote down the frequency, but the antenna's offline. Where is it? There, on the watchtower. Okay, then. No, I'll go. You're injured. You're pregnant. Only one of us is walking like Tiny Tim. But I... Dad, I can't lose you two. Then take this. To help with the antenna. What? Now, I just remembered. Laura got me this. My birthday. I found these. I can direct you to the antenna. I can talk, but you need to... Stay quiet. I know. Okay. Tap the mic. Once for yes, twice for no. Got it? Boom, boom, hail to boom. The king, baby. Good. Be safe. You too.
Já se že to je Far Cry. Proč? To nechápu. Hail to the king, baby. Protože tam je anténa. Jdu na po... Jdu na anténu. Jupí. Tak to jo, rádiová věž, no. Dogustis, dík za 9. Tejše, dík za 11. Bublifuk, dík za 19. Děkuji ti, šéfe. Gordona, dík za 46. Zajecino, dík za 56. Pinksvine, dík za roční. Děkuji ti. Čau, to je Outlast. Outlast 4, ano. Kurva. To zvládnu. Without alerting any listeners. Hail to the king, baby. Kurva! Ty to musíš držet dál, ty, když pustíš ten první, tak ne, se nemus, ne, ani se nevyplatí obtěžovat s tím druhým. Tev. Tak, jdeme si ten mic dá pořádně dolů, ať se můžeme pobavit. Bežrat Life is Strange na streamu. Mohl bych teďko hrát tu první,
to první Life is Strange, teda první dvě epizody, co vyšly v té nejdražší edici, ale ono zbytek vychází až 29. října, takže mě to nedává smysl hrát takhle moc jako předem, protože pak si nebudem pamatovat, o čem to bylo. Chápeš mě? OK, chat, let's go. To mě poser. Bird watching, já tady mám ty vole, velký svinský mimozemšťan watching, more like. Ukaž mi noise meter na mic teďko, to je docela dobrý, ne, če? To je dobrý, bych řekl, če, to je úplně v pohodě, zvládnu, I got this. Mě uslyšíte, a ještě k tomu se nezabiju. Si to představ, jaký to asi musí být v takovém nelítostném světě a bejt ještě těhotnej. Ale tak ty si to, Vojito, dovedeš představit ne s tím pupíkem. No jo, vole, promiň, už jsme ticho, čau. Restart in the warehouse. Tak jo, tak pojďme do warehouse, ne? Come on, man. Co jsem tam šlápnul, kurva? Čau, to e-mail na Bráškovi, co mi spalo do spamu, já to nestihl koupit. Byla nějaká další příležitost, ideálně taková, kde vysolím cash za ready kousek, bez soutěže nebo točky a podobně. Zítra v pátek v 8 večer je prodej zbývajících 18 kusů. Normálně tady v 8 večer na streamu bude countdown a na Real Geeku to bude v mojí kategorii. Bude tam fronta, bude se to snažit ukořistit všichni, co dneska se na ně nedostalo, takže tak, ale to bude normálně prodej bez jakýhokoliv linku z mailu, bez čehokoliv. Prostě jenom přijdeš na stránku a rovnou z obchodu kupuješ.
To je svině! Ty pičo, to bylo jak v Sám doma. Marv leze prostě skrz okno a tam už čekaj. Vánoční ozdoby dole na podlaze. Jojo, blbečku. Ty vole. Hail to the king, baby. Klasický Rainbow Six past placement. Dobře se mnou vyjebal. Proč ten kill vypadá, kdyby na tebe skočil Rey Mysterio? Ta hra má filmovou licenci, ale zatím tady nebyly žádný postavy z filmu, z toho teda aspoň co jsem viděl. A nebo si je nepamatuju mimo ty hlavní, což je jaký možný. A jak to mám teda jako obejít tu past? Jak to mám jako udělat? Okej, to nechápu. Ta flaška má odvíst jeho pozornost a on běží jako úplně přesně přímo na mě, když ta flaška dopadla. Nevím, co tady mám dělat teďko, nevím. Nevím, co tady mám dělat. Fuck off! Já nevím, co mám udělat, já nevím, jestli tam mám hodit z té strany, ze který to přelizám, ale to je píčové napadne, já to nebudu mít z horný pole.
Já si myslím, že to nedá dvě láhve. Okej, okay, kámo, já nevím, co je z tohle pasáží, ale tahle pasáž funguje úplně, já nevím proč, ale tahle pasáž funguje úplně jinak, než celý zbytek hry. Mně přijde, kdyby to bylo... All right, now go to the tower and figure out what's wrong with the antenna. You're a fighter, Alex. Hail to the king, baby. Just like her. You're stronger than you think. Ono to prostě bylo scripted, že to musíš udělat před tou pastí, nebo já nevím, ale nechápu, proč to teď prošlo a předtím to nefungovalo. Kokotský developeři na piču naprogramované, trash. Dobrý večer, Prajem, v chatu je mal by si být tichšie. Konečně kurva chatter, který perfektně trefil hru. Šťávu a máme svůj život.
Progress time, kamaráde, progress time. Let's fucking go. Let's fucking go. Ty vole, tady to je super cozy. Tady to je velice, velice cozy. Sejvovačka z Resident Evil 7. Hail to the king, baby. You did it. Radio's working. Listen. This is Task Force Empire to all available units. If you're receiving this message, convene at the harbor in Clinton. We're loading boats and we'll regroup in an island due east. The creatures cannot swim. I repeat, the creatures cannot swim. Let's fucking go. This is Task Force Empire to all available units. Let's get to the beach and we'll go to the island, because we can't swim. Let's go. Najednou mluvíš tak potichu. Dobré, netrolte to, chat, netrolte to. Vykřičník box? Vykřičník box. Vykřičník box. Je tenhle Top Dono 2024 box, který je fucking thick. Každý den pro Top Dono Ramagora. A od 19. k němu bude i Práškovice 3.0 do konce roku. Ano, to na jiném streamu nezískáte ani omylem. Je to real. Hospital. If you had just listened to me, we would have been safe. Alex, too. You
nemůžu. Já mu řekla, ať ho vyndá. Hail to the king, baby. Čeho to nešla by nějak zamluvit Bráškovice, asi nebudu mít čas kvůli práci. Nešla Ondy, ale jak říkám, budou pak ještě k Top Donu do konce roku, každý den. To je jedna možnost a mnohem jednodušší, co mě napadá, co je prostě úplně běžná u koncertů, lístků a všeho. Prostě řekni nějakému kámošovi nebo někomu. Toť vše, to je jakoby, chápeš, to je asi jako nejjednodušší. Já ti nemůžu zamluvit, protože by to stanovilo precedens, že by to pak chtěl každý. Ale když jako někde nemůžeš být, ale spouští se prodej lupenů nebo nějaký limitky nebo něco, tak se prostě řekneš někomu, kdo ví, že bude doma a má tu hodinu čas, pak mu to dáš pěti bábů, on toho bude čumět tady na druhém monitoru na hauze a máš Bráškovici a z toho happy easy. Don't know. Wait. Mean at the harbor in Clinton. A dokonce, pokud je to opravdu jej homie, tak to udělá starná. Proti má rád. I'm not. Come with me, your dad. A pak ho zahodně vezmeš na Taylor Swift. Tam bude chtít lístky on, tak ty budeš stávat ráno. A nebo kdyby třeba kámoš pak chtěl na Monster Trucky. Tak řekneš, že můžeš. Hail to the king, baby. Můj ojco. Teď už není. Je cooked. Jsme hluboko v prdeli. Kolik mám achievementů? Tak málo, do píče. Potřebuji jich víc. Musím se odsud dostat. Ta loď furt platí, ne? Už jsem se lekl, tohle nikdo nemůže přežít. Je to stejné, jako když Vojta zapne stream, tak se mu při každé interakci automaticky otevírá peněženka. Neslyšíme, co říkáš, ale píču, já to vidím v OBSku, slyšíš to perfektně. Stačí poslouchat, more. Doslova lidi, používaj emotikony, které korespondují s tím, co říkám.
tak si nevymýšlej píčoviny. O kurva. Umřel jsem na smrt. Skoro jsem tam ale byl. Hail to the kitchen. Thank you.
Hail to the king, baby. Oh, já budu potřebovat. Já budu potřebovat ten šepřík extender určitě. Ale já se nemůžu skrčit tady. Kurva. Na Megalopolis se chci podívat, ale nestihl jsem to v kině. Kurva, já nemůžu jít tudy. GG, jsem v piči. Kurva, to ostřihávání těch lahví, to je jak defuzovat bombu v Keep Talking and Nobody Explodes. Nikoleta Raketa, díky moc za 7 měsíců. Ahoj, děkuju. Jester, díky za 53. Johnny, děkuju. Všechno nejlepší Agrokej Agrokaio, mimochodem jsem po cinkačce stahnul Party Animal, to je taková bomba, takhle jsem se dlouho nezasmál. Hail to the king, baby. Jo, to není skryptič. Bez komentáře. Party Animals jsou prdel, no. To jakoby, oni tam mají jako i Battle Pass, kočky a psy a tohle z toho, tak i v Quick Play to je prdel to hrát s randomama, no. Tak Fall Guys, nebo ne jako Fall Guys, ale je to podobně goofy. To bylo jak když Venom přiběhne ke Kaisenatovi. Venom Tex. Hail to the king, baby. Ale zkusíme to, jo. Hej, Metlo, mám lednici plnou jídla. Není pro sub only, je to pro kohokoliv, kdo přijde na real act.
Co tam není, kde co není? Co kde není? Přijdeš jednoduché, jsem v kacelně, babe. Já to ochladím. Achievement odemčen, zmiz mezi karavany. Odejdi z parkoviště campsiteu pod 7 minut. Easy. No nejlepší, Ed Slouzy. Hiromandix, děkuju za 200 korun českých, děkuju moc, pane, za přání. Ke kontíky za 11 voplý ústíky. Jsem pryč. Křikl. Já jsem na něco šlápnu. Hail to the king, baby. Ta ta část je sračka. Schody, ty vole, můj odvěký nepřítel. Já to nemám ani 200 kilo. Poslal Saba, přineslo se to do Majku. Aha, takže to vy můžete za moje neštěstí. To vy jste se mnou vyjebali, že?
to the king, baby. Den 120. I'm drowning. I don't know which way's up. Jasně, že to zvládneš, já i bez nich. Nic jiného mi nezbývá. Najdu řeku za touhle jeskyní. Nejdřív, ano, přesně tak, to na měsíc jsme nejdřív hráli Tichý kopec, teď hrajeme Tichý místo. Jde o varietu v gamingu, chat. Aspoň vidíte, jak velký variety streamer jsem. Silent Hill, Quiet Place, všechno mám. Silent Sigma, some Silent Maxer. Nebyl to hororový film? Silent Hill? Nebo Tichý místo? Nebo Quiet Hill? Hail to the king, baby. What? Podívej se, co jsem našel. To je most. Tam by měl být přístav, z přístavu pojedeme lodí na ostrov nemůžou, tam jsme v bezpečí, tam končí hra GG. Tak nějak si to teďko maluju a tak nějak to určitě dopadne. Red Dead 1 až vyjde na PC, budu hrát. Ale ono tam vychází ještě to Life is Strange nový, takže to bude mít přednost a pak 31. je Dragon Age. Takže budu hrát Red Dead 1 znova na PC po bůh ví kolika letech, kdy jsem ji hrál poprvé na PS3. Ale ne hnedka toho 29. pravděpodobně. Silver. A to Dragon Age bude tak jako na jeden stream. Si myslím, i kdyby to bylo fakt dobrý, to je jako hodnocení. Takže pak můžeme na Red Dead. Lenny, díky za 3, Nexty, díky za 4, Poříšek, děkuji ti za 7. Ahoj. Sandbags, nespil.
Kde je to prkno? Hail to the king, baby. Huh? Kam jsem to vlezl? To je asi taky řešení. Bird. Bird watching. I'm a bird, bird, bird. I'm a part of a bird. Čau Vojta, z pracovních důvodů dneska, zítra asi nestihnu tvůj stream, tak ti touto cestou přeji všechno nejlepší, hodně zdraví a děkuji za léta zábavy v tvém podání Adrlov. Pane Nanuk, já děkuju za 2 kilečka, ať se ti daří v práci, ať to rychle uteče a děkuju moc za tohle popřání. Díky moc, šéfe. Tady vlevo určitě je nějaký loot. Nebo collectible, ale seru na to. Nemůžeš mít všechno. Toho písku dost na to, abych to prošel? Určitě jo, ale co když půjdu cik-cak? Je tam i tak dost písku. Ne, ne. Ne, ne. Hail to the king, baby. Já, kurva, on je ten štěrky dole.
Parkour, baby. Fallen leaves, fallen leaves. Hail to the king, baby. Ahoj čumačku, všetko nejlepší je vela zdravia. Štastia, by jsme to Vojtišku Voláko oslávit, čo tak spravit Didyho párty. Hm, ty bude Didy a já bude tvoj aj 100 flašiek detského oleja. Anubis, nazdar, díky za 700 korun. Didy party, my už máme Melouš party, máme Melichar party a ta je jakoby hodně podobná v některých ohledech. Děkuji ti každopádně za 700 korun českých. Já se radši vyhnu takovýmhle jakoby Didy akcím, protože chápeš, bych si pak neužil své bohatství, kdybych byl cancelled. Není tady nikde pivo, chat. To je velký problém. Bych potřeboval pivo. Ale čumačku, chcem od teba vela. Chcem len trošku lásky gachy hypor. A kdo ne? A kdo ne, Anubis? To přeskočil ale absolutně potichu. To jak to dělá on?
GG. A takový pěkný klač to byl. A takový pěkný klač to byl. Ale tam je střep a další střep a další střep. Skurvený sklo. Chat, já bych to udělal tak, že tady bych to pro dnešek zapíchnul. Gameplay bych tady pro dnešek zapíchnul.